Čus, tady Kuba. Dneska tě vemu na Sicílii. Jsem strávil celý jarní prázdniny. Ukážu ti některé místa, které jsme navštívili a k tomu ještě dám nějaké fotky. Tak jo, tak jdeme na to. Jako první zastávka tak bylo Jonské moře. Teploty tady sahaly až 22 stupňů. V pozadí můžete vidět sopku Etnu. U moře na mě koukala tahle kytka, kterou jsem prostě musel vyfotit. Druhou naší zastávkou bylo město Syrakusy, které jsou jednou z nejstarších měst Sicílie, založené řeckými osadníky. Také jsme si tu museli dát pizzu, byla fakt dobrá. Syrakusy byly domovem slavného Archiméda a dnes lákají turisty z celého světa svou historií, úzkými uličkami a nádhernou atmosférou. Pro mě, jako fotografa, bylo tohle město doslova rájem. Každý kout nabízel neuvěřitelné možnosti pro zachycení jedinečných fotek. Tohle město bych určitě doporučil všem, kdo mají rádi úzké uličky a zajímavé zákoutí. A pokud fotíš, tak tady najdeš spoustu skvělých motivů, které stojí za to. V Syrakusách jsme se zastavili na trzích. Mají tam třeba ty známý červený pomeranče a celkově to tam působí fakt víc místně než turisticky. Taormina je město na východním pobřeží Sicílie, který leží vysoko na kopci nad mořem. Je známé hlavně svým starověkým řeckým divadlem, ze kterého je výhled nejen na moře, ale i na sopku Etnu. Díky své poloze a historii patří mezi nejznámější a nejnavštěvovanější města na celém ostrově. Naštěstí jsme tam byli na jaře, takže moc turistů tam nebylo. Jestli jsi začínající fotograf, tak Taorminu ti fakt doporučuji, protože na jednom místě máš výhledy na moře, historické budovy i hory v pozadí. Stačí se jen rozhlídnout a máš hotový záběr. Marzemany je bývalé rybářské městečko, kdysi důležité kvůli lovu tuňáků. Dnes je známé svým malým historickým náměstím a působí hodně klidně. A mimochodem, potkáte tam fakt hodně koček. A tady je ještě sopka Etna. To bylo dneska ode mě všechno. Jestli se ti video líbilo, tak určitě nezapomeň dát odběr, nezapomeň dát like a napiš mi do komentáře, jaký město tě nejvíce zaujalo a kam by ses určitě rád kouknul. Tak se měj hezky a čau.